Moji milí posluchači a diváci, než uvedu tenhle díl, tak bych chtěl doporučit jeden rozhovor. Řekl jsem si, že určitě, než jenom naše tlachání, bych chtěl, abyste si z tohohle našeho pořadu odnesli i něco pro sebe. A tak bych chtěl doporučit, já jsem to psal už klukům, jeden z nejlepších rozhovorů, který jsem určitě tenhle rok slyšel, a to je rozhovor s Janem Mejdrem podcastu Kdo to může říct, který moderuje David Lu. Můžu říct, že se tam nerozebírá Sparta jako taková, jeho fotbalová kariéra, ale spíše to pozadí okolo YouTube, okolo životního stylu, a je to krásný pohled do života tohoto fotbalisty. Řekl bych, že jestli sledujete Kudy běží zajíc, Liga na ruby, cokoliv, tak prostě radši si pusťte tohle. Je to taky trošku ode mě kontroverzní, ale určitě jsem chtěl tohle zmínit. No a teď už teda pojďme k dnešnímu dílu, pořadu No a co? A opět tady nebudu sám, budou tady se mnou další dva kluci, bývalí fotbalisti, nikdo z nás nemá titul před jménem a já tak tady vítám Jakuba Cesca Fabregase Horváta. Ty vole, dlouhý úvod, Martine. A Martina Fobera alias Fobiho. Ahoj. Tak kluci, nazdar. Tak ty seš Fabregas, jo? No dobře. Vždycky to byl můj vzor. Já jsem začínal Thierry Henry a potom, jak odešel z Arsenálu, tak Fabregas, no. OK. To mluví za vše. A já jsem zapomněl vaše oblíbený intro. 14 dnů je pryč, podobně jako šance Slavie asi na titul. Uvidíme, we will see. No, moc si nepomohli, že? V posledním kole. Zima je poslala ke spánku zimnímu. Trošku. Jo. A zápas zajímavý, myslím, že tam bylo spoustu takových věcí, které mě bavily. Úplně jsem ani neměl plánu se na něj koukat, že bych si dal první polčas, protože neděle odpoledne mám většinou pracovní, že si plánuju ten další týden a zpracovávám, co jsem nestihl, a musím, že jsem u toho vydržel až do konce a bavilo mě to, ten zápas. Já jsem ho viděl, kluci, ze záznamu a musím teda říct, že ten Zivčák má kolik kilo nadváhy, by mě zajímalo, nebo podle televize aspoň. On je takovej typ. Byl takovej vtip, že kamera přidává 5 kilo a na něho mířilo 5 kamer, no. Tak. Jo, tak to je 25, dobrý. Já si myslím, že mě spíš zaujalo vlastně trenér Saňák, jak šel do toho, protože ten útočná čtyřka, tak vlastně před tímto kolem, tak měli dohromady jeden gol, což když si veme, že jdeš s tímto na Slávy, tak klobouk dolů, ale právě se mi i líbilo, jak trenér prostě využil formu Bčka a využil tam i právě kluky, který tu formu mají, který za Bčko hrají dobře, protože teď Sigma B valí dobře, jsou myslím čtvrtí a teď mají sérii několika zápasů povedených, tak se mi líbilo, jak tam dal šípa Uriču, právě Zivčáka a podobný mladý kluky, a bylo to vidět, že forma je někdy možná víc než jméno a nějaký sezónní statistiky. Souhlasím. Každopádně, jak je ten fotbal krásně vrtkavý, že přes 14 dnama byla jasný a Slavia adept na titul. Teď je to v obráceně. A hlavně, kdyby to bylo ve 20. minutě asi 4-0 nebo ve 30., tak se nikdo ničemu nediví. Přežili to Olomouc, vedli 2-0 v 80., mohla z toho být senzace. I tak z toho byla senzace, vzhledem té jako formě Olomouce, ale myslím si, že si to Slavie minimálně jako hodně zkomplikovala teda. Určitě, no. Ale celkově mě ten zápas bavil tou sestavou, jak to bylo nahoru dolů, jak Slavie dobývala, Sigma dobře bránila, jako celkově tak jako dobrý zápas. A když to bylo 0-2, věřili jste Slavii? Já jsem ten fotbal neviděl, takže se vás musím zeptat, věřili jste, že to otočí nebo vyrovná? Nebo vypadal ten fotbal tak, že by mohla vyrovnat? Já se přiznám, že jsem to viděl ze záznamu, a takže jsem ten výsledek už znal. Takže velmi zkreslený názor. Ale i kdybych na to koukal asi live, tak si myslím, že už bych tomu jako moc jako nefandil, že by to mohli ještě zremizovat nebo otočit. Já jsem teda měl z toho právě pocit, že, a držel jsem i palce Sigmě, aby když už prostě to tam těch 80 minut
drželi tak, aby neodejeli úplně s prázdnou, takže minimálně, že ty dva góly dají, to vyselo na vlásku, to prostě dneska je schopný v tom moderním fotbale za 5 minut dát 4 góly, že? Takže... Mně se hrozně líbil sympatický Saňák, a tuším, že v Tiki Taka, to bylo asi na letu, včera, bylo to, tak měl velmi dobrý jako vyjádření, takový lidový a moc mě to jako bavilo, musím říct. Jo, jo, s trenérem Saňákem si občas napíšu, tak ho můžeme potom připojit někdy. Dobře, dobře. Mně se i líbilo, jak teď nevím, co to bylo za fotbalistu, byl na e-sportu, dělal rozhovor a jako kritizoval tam toho Zimu, že jestli to, že měl na sobě takovej tlak a cenovku 100 tisíc před tou chybou, než udělal ten gól, že jestli zbytečně moc jako nevymýšlel, že to mohl nahrát v klidu domů golmanovi. A on to chtěl, že ho konstruktivně. To říkal, myslím, Kučera, ne? Jo, Kučera tam byl, ano, ano. Jo, ale... Hele, je to kulatý, chyby se stávají i na té nejvyšší úrovni, ale neměli by. Neměli by kor, že on vlastně nebyl v souboji. Já si myslím, že tam asi se mu nějak potkali myšlenky a uklous a bylo jako vymalovaný, ale i na té nejvyšší úrovni se prostě tyhle chyby jako stávají. Každopádně borec za 100 milionů korun by asi stávat jako neměli, no. To říkal i trenér Trpišovský, že vlastně, že to vypadalo hodně blbě, ale že se to stane. A já jsem si úplně vybavil, co to byla druhá dorostenecká liga. Trenér mě dal poprvé na pravýho obránce. Já jsem stál u rohu našeho útočního motorka jako poslední. No a samozřejmě ten balon čel na mě. Já jsem se cabl. Oni běželi sami na bránu, dali góla, trenér mě hned 30. sundal. A i když vlastně nešlo o nic, tak to byl hrozný pocit. A ani se dokážu představit, co musel právě David Zima v sobě všechno mít. No, takže... On ho ani moc nepodpořil, Bořil v tom rozhovoru po zápasovém. Jestli jste ho viděli, tak byl hodně kritický. A nevím přesně, jak to formuloval, nechci jako parafrázovat, ale přišel mi hodně podrážděnej, hodně. Jak vždycky si dáváme nějaký témata, tak já jsem tady to navrhl, protože mě ten příběh toho zápasu fakt bavil, s čím přišla Sigma, celkově ten průběh, jak to dopadlo, že my nejsme tady nějací fotbaloví odborníci, ale chtěl jsem o tom říct pár slov a ocenit i právě vůbec, že trenér Saňák se nebál dát mladý kluky do tak těžkého zápasu, a mělo to ten úspěch, no. A bod ze Slavie je určitě podle mě úspěch. Jednoznačně. A mně se hrozně moc líbí i, že tam je nějaký otisk té práce. A Tomáš Janotka, Tomáš, říkám to dobře, z Bčka Olomouce. On vlastně hrával v Drnovicích, já ho pamatuju, že já jsem byl děcko, on byl v dorostu, myslím, že s Galisem, s Milanem Petrželou a tady tenhle ročník. A on teda si mě jako trénuje dlouho, ale je vidět, že tam jako odvádí evidentně jako velmi dobrou práci. Jo, jo, jo. Já tam i některý kluky znám, některýma dokonce i spolupracuju v rámci financí, asi kolik ze třema, se čtyřma právě v rámci Sigmy, tak vím, že jsou to mladí kluci, že se snaží, že to nevždy je jednoduchý, že v té Sigmě ta strategie je někdy, že tam mi přijde, radši dají hráče, který ho koupí mimo, než toho odchovance, ale když se podíváš na tu soupisku Bčka, tak jsou tam jenom skoro mladí a jak říkáš, klobou dolů. Oni mají tu mládež fantastickou už jako leta letoucí. Dokonce tvůj táta, ne? S nima vyhrál s 19. mistra republiky, mám takový dojem. Jo, to bylo kolem... Jak je to dlouho? 20 let? 15 let? To byly ročník podle mě 86-87, kluci. Jo, tak to je můj ročník. Takže Vacek, a teď nevím, jestli Liborovo, to byly kolem Kamila Vacka, Bebřeka a tady ti kluci. Ty už vlastně dneska dohrávají kariéru, případně už mají po ní a tehdy byli v 19. Letí to, kluci, letí to ten čas. Letí to. Já jsem nikdy nejezdil rád na Sigmu, protože jsem viděl, že tam budou rychlí kluci, že to bude jenom takový ty tryskomyši kolem. Si pamatuju, Kamil Vacek si to furt točil na druhou stranu, my jsme šli z druhé strany, on se točil zase zpátky, nešlo mu vzít balon prostě jen přes faul. Geniální fotbalista už jako tenkrát. No. Já si pamatuju, že proti mě hrával Tomáš Chory,
sedl na Sigmu a vím, že mám takové jako dvě příhody, že sedl na Sigmu a bylo, hoši, musíme bránit, nesmíme dostat gól a jo, prostě musíme jako bojovat o ten bod a tohle všechno bylo, to musíme možná někdy v žácích. Poločas byl 4-0 a trenér se nás podíval a hoši, si mi děláte prdel. My si něco řekli a vím, že pak druhá věc byla, že přesně na útoku byl Choraz a hrál stopera DJ Michal Jeřábek, co hraje v Líšni teďka. A úplně si to pamatuju, jak jsme, všichni jsme si říkali, jak musíme ho pošlapat. Musíme ho pošlapat, no, aby to bolelo. A obráceně to bylo, viď? Obráceně to bylo. No právě, že vyšlo to, jakože byly kolíčky, šláplo se na kotník a když jsme o poločase se vraceli zpátky na hřiště, tak jsme viděli, že borec je vyslečený v kabině a říkali jsme si, jo, dobrý, tak úkol splněný, už nehraje, takže a stejně jsme prohráli, si myslím, takže jo, ale jak si myslíte, že úkol jsme splnili, střídal o poločase, ale 3 body jsme nedovezli, ani bod. A jak si myslíte, že to bude dál pokračovat v lize? Myslíte, že Slávie ještě má šancu? To je strašně těžké, všichni se o tom baví, to se je strašně hypoteticky. Já spíš jsem chtěl jenom jednu zmínku tady v těch debatách, že mně přijde, že se to strašně mísí, že jednou vyhraje Slávie a všichni Slávie na koni, Sparta je v háji, má únavu, potom další týden je to naopak a bych, jako to se mi úplně nelíbí, protože ten fotbal přece nefunguje tak to, že jeden týden to je tak a druhej tak, takže bych ani neříkal, že Sparta má formu, ani že Slávie je z formy. Velká výhoda je, že budou první, budou hrát minimálně ze Sláví doma, což si myslím, že tady v těch zájemných zápasech jsou domácí týmy vždycky mají výhodu. Já jsem právě díval na to rozlosování toho playoff, nebo té části o titul a právě jsem si říkal, že buď může podle, já teď ještě hodím Slavy, že buď může být po třetím kole hotovo, protože Slavie bude mít hnedka ve druhém kole Spartu, ve třetím Plzeň a prostě tam podle mě, když klopitne tak, a Sparta neklopitne, tak to bude jako podle mě rozhodli. Na druhou stranu si říkám, že... Kdo tam je ty další místa, ten čtvrtý, pátý, šestý? Tak to se ještě neví, ale tak tam bude kdo, Ostrava a pak se budou být, no, Boleslav a bude tam někdo, kdo tam je, no, Slovácko-Liberec, no. A poslední kolo se hraje? Poslední kolo hraje Liberec na Baníku. Liberec na Baníku, přesně tak. Slávie hraje v Hradci a Sparta nevím, kde hraje. Taky už nevím. No ale chtěl jsem říct, že buď by rozhodli, anebo potom, co jsem si říkal, že sice Sparta je první, ale mít poslední kolo, kdy se může ovšem rozhodovat Plzeň, taky není úplně jednoduchý. Určitě. A tam už bude rozhodlý. Tam si myslím, že bude přesně tak, že tam už to bude hotový. Tak uvidíme, ale určitě rozhodně, jo, že ta Slavie tam má ten pátý tým, což samozřejmě žádný tým nebude jednodušší, ale a tak ta Plzeň zatím neprohrála s pražskýma S tuhle sezónu, že má tam vlastně top 3 týmů, má nejlepší bilanci. První Plzeň má Slávie, že? Jo. Oni vlastně Spartají má až v tom posledním kole. No, tak Plzeň jako na ně umí, o tom jsme se přesvědčili několikrát, že umí na obě pražský S, ale tím, že má Slávie první, tak uvidíme, no. Uvidíme, bude to zajímavý, teď se celkově mluví o tom, že ta liga jde nahoru po všech stránkách, marketingově, finančně, tak uvidíme, co to přinese. Souhlasím. To bude dobrý. A příští rok mistr jde do přímo do Ligy mistrů? Ano. Další rok. Další rok, jo. To se právě říká, že příští rok to bude, že do toho všichni nasypou prý strašně moc peněz, to jsem četl na Twitteru. Protože a to už bude ten nový model Ligy mistrů. To už by měl být nový model. Jedna skupina, ne? Myslím si, že jo, no. Tam jich bude víc. Těch skupin, tu bude 2025, 2026 ročník. Což ne. Jo, 2025, 2026. Tak to je ten další až, ale tím pádem. Jo, takže to bude podle mě ta Liga mistrů ještě až ten další nebude. Tak to nevím, to si nejsem jistý. Tak já to zkusím. Já, že bych konečně začal sledovat právě, jsem si říkal. To teda klobouk dolů, co udělali to pravidlo, že zrušili gól venku, že je zvýhodněnej, protože ty zápasy playoff mě vždycky nudily a teď teda co zápas v Lize mistrů, tak je to fakt šlágr. Kromě Arsenalu, který jsem sledoval samozřejmě. Si to Němci si to pohlídali. My jsme to říkali hned. Ty vole.
Tak už to bude od příští sezóny, ten nový formát. To rychle našel. Takže to bude zajímavý. No, tak jdem to posunout. Ale to zvíhraje jak do Ligu mistrů. Kdo letos vyhraje, podle vás? Odborníků. Já myslím, že tam ten City vypadlo. S Arsenalem. Tak, nebo tak z dvojice City Arsenal, tak Arsenal, no. Teda City Real, takže Real. Já. Fráška myšlenek. Vidíš, a to vám kluci připomenu, pamatujete si? Před dvouma týdnama, jak jsem říkal, ne, Arsenal dostane tam stopku v Allianz Aréně. Ne, to nepadlo. My jsme říkali, nebo my si s Kubou pamatujeme maximálně týden zpátky. Ty jsi mladý ročník, ještě ty si pamatuješ ještě díl, ale my už ne. Takže jako tohle bychom rozhodně neřekli. Tohle. Že na Bayern neumíme. A tak pojďme dál. Nebudem to tady. Pojďme od toho, to už je minulost. Pojďme od toho. Tak jo. Já bych šel na finanční téma teďka. Minule jsme to nechali nakonec a už nám moc času nezbylo. To nejlepší je zábava. Já bych to dal teďka hnedka, dokud máme energie plno. A tím je nemovitosti a hypotéky. No. Jestli nám to Kuby uvedeš, protože já moc nevím, co k tomu říct. Moderátor neví, co k tomu říct. Ne, tak já jsem vždycky říkal, že každý týden se můžeme tady nebo každý 14 dnů pobavit o finančním tématu, který vnímám, že je teď vlastně nebo v těch uplynulých 14 dnů, který jsem řešil nejvíc, tak minule to byly právě téma penze, kde jsem říkal, že jsou určitý novinky v rámci příspěvků a tak dále. Nebyl na to úplně čas, tak to když tak můžeme rozvíct ještě dál. A spíš jo, můžeme. Tady tak spíš jsem chtěl takovou tu debatu, protože teď se zbyšli malinko dolů, že? Čo nebude s tím malinko dolů, takže teďka se bavíme třeba okolo 5%, lehce nad 5%, je prostě reálná sazba, která je dostatečná, takže všichni lidi, co čekali, tak prostě teď na to upsli a prostě kupujou, takže těch poptávek v rámci hypoték a celkově koupy nemovitostí je víc a víc, tak jsem chtěl tady to rozebrat a třeba na co si dát pozor, nebo jak to bude. Nebude, no, protože vždycky to tak bývá, že když jsou drahý sazby, není taková poptávka, nemovitosti jdou trošku dolů, ale samozřejmě, jak se to začne obracet, tak sice si vemeš lepší úrok, ale zase dražší nemovitost. A to jsem říkal jinak celkově všem klientům, co kupovali při tady těch sazbách 6 a tak, tak jsem prostě říkal, pokud se vám to líbí, tak to kupte, protože půjde to nahoru, to je jasný. Jo. To znamená, že v podstatě je úplně jedno, jestli je doba taková nebo maková, prostě pokud si tak jako kupuju, že jako je to fakt jako úplně jedno, jestli je to teďka nebo za rok nebo za tři třeba. Tak je, tak já jsem si třeba taky, no, tak to si teď si můžeme tady všichni tři říct, tak 5 roků zpátky koupit nemovitost muselo být super, že? Ale před 15 lety to bylo úplně před 15 super a teď to bude super a teď mě všichni říkají, když jsem já koupil nemovitost, že jsem udělal dobře a v té době, když jsem ji kupoval, tak zase ať počkám. To si myslím, že ta debata bude taková pořád, no. Budou sedět u stolu 4 generace, moje máma, babička, jo, já nevím, kdo všechno a každý řekne, no tak u nás za nás to bylo nejlepší koupit a za nás a za nás a těžko říct, to spekuluješ, tak ono, nikdy to člověk nevyšpekuluje. Vím, že jsem viděl graf, že třeba před 50 lety byl jako úplně jiný poměr v rámci průměrných platů a průměrných cen nemovitostí, kdy to bylo, dejme tomu, třeba vyrovnaný, nebo třeba i ten plat byl vyšší, takže vím, že na to i vznikají docela vtipy nebo jako mýmy na internetu, což myslím si, že vám se to asi trošku vyhlo. Já jsem trošku v jiné bublině. Kdože tam je? Mimi? Miminka asi. To jsou jako takové jako vtipné fotky videa, jakože. Jo, já to asi nebudu nějak vysvětlovat. No. Ale jsou tam jako takové ty forky, že jak tancuje prostě jako nějaká jako tvoje babička, která prostě koupila trojpatrový dům za košík třešní a ty tady musíš prostě kupovat za 10 milionů, takže je tam jako úplně jiný nepoměr a přesně jak říkáš, jako s tím vyčkáváním. Mě to napadlo, jako já to třeba řeším, když se vždycky někdo zeptá, tím, že jsem ajťák, tak nějaký telefon, počítač, když chce koupit, tak samozřejmě se mě vždycky ptají.
A ono to je stejně. Koupíš si teďka v lednu počítač a samozřejmě v srpnu bude lepší a levnější. Proto mám pánu, ten, ten s tím jabkem a to je taky tak u něho, jo? No tak jakože samozřejmě, ale to jsou prostě, už jsou to jako procenta, ale vždycky bude něco lepšího, levnějšího a vlastně, jako kdybys takhle čekal, tak vlastně čekáš až do hrobu, protože vždycky bude něco lepšího. No hele, zase není nemovitost a nemovitost. Když si koupíš v Praze, tak za ní dáš 15, tak to zkus v Mostě třeba, nebo v Chomutově a myslím si, že tam je to výrazně ušetříš, ale... Ale zase najdeš jiný nájemníky, kupuješ si tu že? Lokalitu. No. Jo, a vůči tomu je i potom ten nájem, že třeba, a samozřejmě, když ho koupíš v Chomutově, záleží, kdo si ti tam nastěhuje a podobně, takže abys to nerekonstruoval znovu, ale tak to můžeš i v Praze řešit, jo, tak to je Já si myslím, že v Praze pozemek a postavit si 3KK je nad síly 80% obyvatel. Určitě. Je to mazec, no. Jo, možná jak si vždycky tady říkáme nějaké doporučení nebo třeba za mě, tak co si myslím, že strašně málo lidí ví, tak od září se mění pravidla pro na nové hypotéky pro splacení, protože doteď tomu se říká takzvaná hypoteční turistika, že si mohl tady zaplatil i mimo fixaci, nevím, 700 až 1000 korun, našel si prostě kamkoliv jinam do jiné banky. Teď mimo fixaci, nebo když to budeš chtít doplatit mimo fixaci, tak si banka může účtovat až 1%. Takže tady ze 700, pokud bys doplatil 3 miliony, tak už se bavíš procento z milionu a už to je trošku větší částka. Takže i velká výhoda lidí. No? Promiň, já žiju v tom, že mimo fixaci nemůžeš žít nikam. No, můžeš. Tyve, vidíš to? Tak jsem vzdělaný teďka. Dobře, no, Kuba, dělám si poznámky tady, jo? Dělám si poznámky. Jo, ale jedná se o to, že to je na nový hypotéky, takže pokud ji stihneš si vyřídit ještě teď, tak vlastně se pořád na tebe vztahují ty starý pravidla a pořád můžeš i mimo fixaci jít do jiné banky nebo to prostě předčasně splatit a zaplatí za to pár korun. Pokud to budeš řešit v září a dál, tak už budeš za těch nových podmínek. A to se i a to týká... mám až jako do konce těch plateb nebo jenom do nějakého období toho refinancování třeba té hypotéky? No tak do konce toho refinancování, protože ty ze zákona můžeš splatit 25% každý rok. Ne, já to nemyslím, ale já když vlastně půjdu k jiné bance, tak tím pádem vlastně si budu jako nový úvěr a už to bude v tom období potom září. Září? Tak už se na mě vztahují ty nové podmínky. Přesně tak. Jo, takže třeba i teď je teoreticky dobrá doba, pokud to ale zase to těžko tak říct, to pak si na to člověk musíš sednout, spočítat, ale je třeba dobrá doba si něco zrefinancovat, protože pořád půjdeš za těch podmínek doplacení za pár korun, než od září, kdy za to zaplatíš daleko víc. Jo, tak okay. Tolik asi za mě. Zajímavý, Kubo, děkujem. Skvělé finanční okénko. Martin je dobrý moderátor, tak Kubo, něco k tomu řekni, já k tomu nic nevím. Hele, Martias, řekni nám, co jsi sledoval teďka za dokument, prosím tě. Ano, o jakým běžci? Ale ne, jsem tam, to ne, teďka tam budou ty šimpanzi, nebo něco si myslím. A já nechápu, kde jste přišli na šimpanze. To Kuba otevřel, já jsem se jenom chytil. Jako já vás tady klidně můžu nechat samotný dva, můžete se tady pobrečet nad dokumentem se škrtělem. Hele, to ale jako není fér, Martina. To není fér, protože viděl jsi ten dokument. Neviděl. No tak si obuj boty, abych si to pustil. Tak uvidíte, to je fakt super. A když nebudu mít boty? Tak papučík, to je jedno, pusti ho. Ale tak tím, že jsi mi řekl, že to je doják, tak už vím, že to nebude pro mě. Jako doják, není to doják. Kubo, uveď to na pravou míru. To není jako doják, že by tam říkali tady, jak si to minule, jakože umřel Křeček a lidi u toho brečí nebo tak. Ale prostě celkově ten příběh toho člověka z vesnice, který jako dříž to dotáhl prostě do Liverpoolu a vůbec jaký z něho jde to charisma a na tom hřišti, tak to si myslím, že je ten silný příběh. Jo, samozřejmě tam bylo i zachycení rodiny, že má třeba jako postiženýho vlastně bráchu, což se o tom třeba moc nemluví. A taky to tam nebylo úplně rozvádění, ale mě prostě baví, když člověk z ničeho vybuduje fakt něco velkýho, no. Když to tak vezmeš, tak to udělá každý. Co udělá každý? No to každý, pokud něčeho dosáhl, tak šel od ničeho k něčemu.
No jo, ale to kolik je, lidí... To je hejtr, to je hrozně znegovaný borec, tyvo. A je to tady ale kolik lidí, ale to je jasný, ale z milionu lidí to dokážou tři. No, jakože já jim neberu vůbec, já jim nechci brát vůbec žádný kredit nebo něco takového. A ty filmy jsou tady o těch třech a o těch 990, nevím kolik tisíc lidí, o nich to není, protože ti se přesně dívají na ten film a říkají si, no kdybych trénoval, jako jsem si říkal já, daleko víc a měl jinou mohli hlavu točit film a lepší o mě, zdraví, teďka. Tak jsem tam mohl být já, ale bylo to o Škrtilovi. Hele, na druhou stranu, když se na to podíváš, tak kolik jako dnešních fotbalistů, ať je to z Česka nebo Slovenska, hraje v takhle top klubech? Kdo hraje prostě na úrovni jako Liverpoolu? Možná ten v tom Paris Saint-Germain, myslím, že? Jak byl ale tom vůbec Interu, kdo ne? Hraje na úrovni jako ligové? Kolik fotbalistů musí začít hrát fotbal, aby byl ten jeden ligáč? Jo? To se bavím i s těma klukama dneska, když mám třeba s těma schůzky v rámci toho mýho oboru financí, tak říkám, když už ty si to dotáhl do té ligy, tak prostě nebuď hloupák a využij toho na maximum. Trénuj, tvoř si rezervy, měj mentální kecá, přípravu a podobně. Jo? Teď se nám to kecá. Před těma 15 lety jsme hýřili taky všim možným, jenom nerozumem. No jasně, ale když už tam seš v té lize, tak z toho sakra vytřískej co nejvíc a vytáhni ze sebe co nejvíc. Souhlas. Nicméně Šoupy, když vezmu jenom to sportovní hledisko, tak dej mi českýho, slovenského fotbalistu na úrovni Škrtěla toho času v Liverpoolu. Šik, dobře. Jakože teďka obránce. Aktuálně, jakože... Obránce mi dej, dobře, možná Souček, OK, Coufal, dobrý, ale jako... A já jim nechci brát jako kredit, já vůbec jako jsem to nemyslel, tak jako, že by nebyl dobrý, jako to je, za mě to je velký borec, ale za mě jako takovej dokument, kdy jako mě to má jako dojmout, nebo tak já asi mám, jako musím být na to nějak nastavený. A ono člověk si to nemůže pouštět každý půl rok jeden dokument, abych si jako dojímal, že... Já si pouštím každý 14 dní. Samozřejmě se nechci nikoho dotknout, ale bych si pouštil jako dokument, kde mě budou jako ukazat, že jako měl to těžký, když byl malý, jo, měl tam postiženýho bráchu, jak jste říkali, ty se Martin Škrtil měl, nebo nedej bože, třeba měl jednoho rodiče, nebo neměl rodiče, bydlel u babičky. Já to všechno chápu, já jim všem jakože mají ode mě respekt a uznávám je za to. Ale prostě jako, asi nejsem tak na to nastavený, jako že bych si to musel furt pouštět, protože vlastně jak já se asi nemusím furt jako dojímat nad tím, jakože si říkat, že si pustím ten dokument a řeknu si, jakože takhle, co vám ten dokument dal? Ale já... Třeba nahral ten příběh, který já jsem ho neznal předtím vůbec. Třeba pro mě, a i když teď jako vím, že prostě když bych se i kousl a tečel na hřiště a byl tam 24 hodin, tak už mi bude prostě 30, mám pár kilo navíc a v životě už prostě fotbal hrát nebudu na nějaké úrovni. Tak třeba je to pro mě motivační makat v tom oboru, kterým dělám, abych byl třeba dobrý, aspoň v tom, jo. Ale to za mě je taky, ale za druhou stranu právě to je ten pohled toho, jakože jak on makal, nebo jak on jako postupoval v kariéře tom fotbalu. Ale to, že měl jako nějaké rodinné problémy nebo něco takového, to už je jakože to pro ale mě jako není. Ale tady ten příběh no. Si může úplně každý podle mě připodobnit na ten svůj příběh. Víš, jak když budeš dělat v čímkoliv, tak si může říct, tyjo, když to zvládl ten, sice někde jinde, tak a to sám Marťas ví, že když děláme rozhovory s těma lidma, kteří něco dokázali, tak ty povahové vlastnosti mají ti lidi stejný. Nebo hodně podobný. To vždycky mají prostě cílevědomý, pracovitý, chce něco dosáhnout. Jo, a to je jedno, jako, že to, ve fotbale jako, že to, nebo, já to, nebo kdekoliv. Já to beru, ale to je takový kliše, když to řeknu. No mě by spíš zajímalo, proč to vlastně všichni dělají. Co je vlastně ten jako motiv, že se všichni jako, ten motiv toho, že ten chce dosáhnout tohodle, ten chce dosáhnout tamtoho, tak co je vlastně to proč, nebo ten důvod, jako, že to vlastně jako děláme. Samozřejmě asi nějaké zajištění finanční a tak dál, ale tam je přece jak ve sportu, tak i třeba ve tvým biznise, ve tvým mým, hrozně moc jako toho odříkání, hrozně moc jako té pracovitosti, jako zlomit ty hrozně moc těch momentů některých, tak
tak mě by jako zajímalo u spousty lidí, jako proč vlastně. Jo, tak to je přesně to. Já jsem včera končil o 8:30, dneska jsem přišel tak před tím nahráváním a nemusí, že? Jako nemusí ten fotbalista si dávat navíc a podobně, takže to máš pravdu, že to proč je hodně důležitý a pokud ho nemáš, tak můžeš taky skončit dřív. Já jsem třeba viděl šoupy tebe s nějakýma flaškama tady, s nějakou fotkou. Viděl jsem dvě tvoje fotky, třetí už nechci, měl jsi takový brýle, aha. Já nevím, to snad bylo od Ironmana. A pak jsi měl nějaký flašky, jak z toho piješ, jako když běháš, jako vytáhneš a napiješ, nebo tam máš nějakou hadičku, nebo... Vytáhnu si to, vytáhnu a napiju odsak, se. Jo? Mm-hmm. Jo, okay. A to proč máš dvě? Abych měl u sebe litr vody. Protože... Aby se jako vyrovnávalo váhu, jsem si říkal. Přesně tak, líp se s tím běhá. No a proč ty vlastně jako běháš teda? No... Já třeba pro mě ošibící zaběhat je noční můra. Bez balónu, mě to bolí, mě to obtěžuje hrozně a hlavně vím, že bych za 2 minuty prostě bych funěl jako lokomotiva. Jako ty máš teda ten motiv? Pro mě je hlavní motivace prostě zdraví. Protože já to rozvedu samozřejmě, protože mám jako motivaci toho, abych byl prostě zdravý, abych tady byl že na světě co nejdýl a prostě jsem ajťák a ajťák sedí 8, 10, 12 hodin za stolem u počítače zhrbenej a ťuká do klávesnice. Takže jednak se chci pohybovat nějak, chci, aby moje tělo bylo funkční a prostě, jak se říká, zdraví má člověk jenom jedno. Já teďka v létě to budou 3 roky, co mě vlastně zjistili chronický zánět tlustého střeva, což je neléčitelná nemoc a pobáhá mi to na toto běhání, prostě pohyb. Takže jedna věc je tady ta věc a druhá věc je přesně, jako když si někdo pustí nějaký dokument nebo tak, tak já třeba pak vidím, viděl jsem na Netflixu, byl dokument Modré zóny, kde přesně oni cestovali, bylo tam myslím 5 modrých zón, to jako na světě je, kde se lidé dožívají vysokého věku až přes 100 let. Oni tam jeli a zkoumali proč. Proč tomu tak je? Já to jako nebudu dál rozvádět. Tam... Právě že to bylo Uherské Hradiště, ne, se myslím. Hodně Slivovice, ať jako to vypálí ještě špatně. Nejbližší tam byla Itálie a Řecko. No, vidíš to. Ale tak je tam to jako to zdraví prostě a pro mě jako je ta motivace, když já jdu prostě po ulici a teď to nechci myslet nějak špatně, nebo samozřejmě nemůžu to stahovat na všechny, ale vidíš tam nějakého toho staršího pána 70-80 let, jak je prostě jako zhrbený a nese tu tašku z obchodu a každých 5 metrů se musí zastavit, nebo má ten vozíček. To má z toho, že běhal moc. No jakože pro mě to je takový, že když, jakože to je přesně. Pokud můžu si něco jako můžu něco dělat pro to, abych jako byl lepší, abych byl zdravější, aby moje tělo líp fungovalo, což vlastně pro mě to nejdůležitější, mě je úplně jedno. Pro mě to je jako priorita číslo 1. Já klidně jako nejde mi, nebudu, už jsem nastavený tak, že nebudu si ničit svoje zdraví na základě toho, abych vydělal o 10 000 víc měsíčně. Nebudu si ničit svoje zdraví, abych nevím něco dalšího. Napadly mě teďka jenom ty finance, ale prostě to zdraví je jenom jedno, jak se říká. Okay. Takže já prostě nechci dopadnout a ta motivace je taková, že pokud můžu něco udělat, čím si jako zlepším, tak proč bych to neměl dělat? Jo. Já ještě do toho vstoupím k těm modrým zónám, tak to byl mimo jiné jako hodně hezký dokument, nebo jak bych to, jaký formát to byl na Netflixu. Já s modrýma zónama nemám ale, dobrý zkušenosti. No počkej, ale bylo strašně zajímavý, to, že ti lidi nedrželi jenom zdravý životní styl, ale že ti lidi převážně v těch regionech si ten život užívali, že si dali i to víno, zatancovali, byli mezi lidma a že i tohle je velký faktor, že to jenom není o tom doma být, jíst mrkev a chodit běhat, ale že to je o tom se společensky bavit, dát si to víno samozřejmě v omezené míře, ne se zbořit 4x do týdne, ale i to jsem, že to jsou faktory, které tu dlouhověkost podporujou. Jo, tam byla... Když si to byl vyvážený, tak já jsem ten, co si dá hrozně moc toho vína, Martin zase žádný neběhá, tak je ten svět vlastně vyvážený. No. Tak pro mě otázka, jako když to řeknu, proč piješ alkohol? No já právě nepiju skoro.
Piju málo, jenom s váma, když přijdete vždycky. Ale jinak na kluci reálně jako vypiju třeba dvě láhve tvrdýho za rok. A to, že mi tam ta flaška prostě v té ledničce je, já si dám malý jako panáka slivovice a jinak skoro nepiju. Jo, jako na večírky. Na večírky už nechodím vůbec, kluci. A to už je třeba ale pokud by měla 7, 10 jo. let. Jako. Ale tam bylo to, že pokud by ta štamprdla měla pomoc k lepší náladě, v té společnosti a tak dále, tak to nemusí být vždycky jako za každou cenu špatně. Což ono, člověk se může bavit i bez alkoholu. Mm. Ale to je, jako je to blbý, yeah. je to blbý to, že prostě dnešní společnost je nastavená tak, že přesně ty někam přijdeš, všichni si dají tu štamprdlu, ty řekneš, no já nechci. A všichni, ty jo, proč nepiješ, dej si. Jo, že jo, tak si dej a máš klid, ne? No, no že to je podle mě jako špatně nastavená. Ta ale on Fobi, on jde na tebe, že z nás ty nutil, jo? Tak si zpamatuju, já příští, jsem do nás neli. No, ne, mně se líbí tady to pojmutí, že to bere nějak šoupy a teď vlastně Fobi, ty to bereš úplně jinak. Tak já to navážu, proč ty? Já se to hlavně jako nespomínám, že bych vás nutil do alkoholu. Ne. A teď půjdeme k tomu proč, že proč ty zase naopak, když to řeknu teď, té kariéře věnuješ 100%. Ty jo. No to je láska. Já už jsem to říkal asi dokonce v rozhovoru u vás. Pro mě moje práce není práce, to je jako s troškou nadsázky nějaký životní styl, prostě já tím žiju, miluju rozvoj a kdo by to byl řekl, že budu student, prostě to je úplně jako sci-fi úplný, jo? A že vlastně, budu nervózní, když se týden jako něco nenaučím, ale to je prostě naprostá láska, ale asi nejvíc, samozřejmě, když jako pominu ekonomiku, kariéru, jako, nebo nějaký jako finanční ohodnocení kariéru a ten jako nějaký jako životní jako standard díky tomu a půjdu jako hloubš, tak mě obrovsky jako baví na těch lidech, když jako přijdou, řekněme, umí toho málo po škole a najednou se z nich během pár měsíců nebo půl roku prostě stanou jako profíci, ale nejenom tím, že tu práci dělají, ale dělají dobře. A pokud já můžu mít tu ruku přiloženou k dílu a ten člověk si vezme něco ze mě, ať jsou to fráze, ať je to nastavení, ať je to nějaká inspirace, tak je to jako fantastický úplně, protože i díky mně, neříkám, že jen díky mně, ale i z nějaké části díky mně je ten člověk jako lepší, minimálně po té profesní stránce a vlastně všichni chceme předávat. Někdo dětem, někdo manželkám, partnerkám a já jako klidně druhým, no. Takže jako reálně miluju to, co dělám. A jako není den, abych nad tím jako nepřemýšlel, jak to dělat líp, kvalitnějc, rychlejc a tak dále. Ale takže já a moje profese je prostě láska. A doufám, že už nic jiného v životě dělat jako nebudu. Myslím si, to že si, ne, ale... To si myslím, že výhra v životě, když jsem o tím přemýšlel před natáčením, že když člověk vlastně jako, když se zeptáš, jako, proč člověk pracuje, tak vlastně důvod číslo jedna je, protože potřebuje peníze. A výhra číslo jako největší výhra v životě je to, pokud můžeš pracovat tak, že děláš to, co tě baví. Hmm. Kluci, já si reálně jako nepamatuju, fakt jako nepamatuju den za poslední třeba 4 roky, nebo nevím, možná díl, kdy bych jel jako třeba do práce naštvaný nebo z práce jako naštvaný. Asi takovej nějaký byl, nějaká chmura, nějaká nálada, ale nikdy jsem tam jako nejel s tím, že bych jako tam nechtěl jako jet, nebo říkal si, třeba to bude blbej den. Ne, vůbec. Ba naopak. A do dneška to tak mám, že se těším do práce každý den a z práce kolikrát jedu třeba až v 7, v 8, v 9 a i později, protože prostě nemám tu práci ještě hotovou a nechci jako jet domů vlastně. Jo? Takže dokud to jako nedodělám, tak domů nejedu. Ale to je, jak říkám, to je prostě láska k tomu oboru a jsem hrozně moc rád, že jsem měl v životě to štěstí a narazil jsem na obor, který jsem si takhle zamiloval. Já právě naopak, že někdy třeba si řeknu potom, když jedu, ty jo, to bylo náročný a ne, třeba všichni lidi jsou tvoje krevní skupina a podobně, ale pak právě zjistím, že mi to jako fakt chybí, že takovej ten drobnej adrenalin, že ti někdo přijde novej, teď ho neznáš, tak se budete prostě poznávat, budeš zjišťovat od něho ty informace, teď prostě to budeme spolupracovat, nebudeme, tak že po pár dnech, i kdyby došel sebe víc naštvaný a nebavilo mě to, tak prostě zase na to budu prostě těšit
až zase poznám nový lidi, nový klienty a nový přátelé, což už se spousta lidma je. A ta zpětná vazba, Kubo, děkuju, že díky tobě máme třeba to vysněné bydlení, tak třeba to je pro mě zase. Moje polovina rodiny je u tebe, takže ještě tu druhou půlku tam doklepne potom. Ale mě by zajímalo, kluci, jestli vy si dokážete představit, kdyby vaše obory jako skončily teď, neexistovaly by, že byste přesedlali na jiný obor a jaký by to byl? Dovedl bych si to představit. A co bys dělal? Já si myslím, že teď to bude znít, že se strašně chvástám. Ale že jsem jako kreativní člověk, to se velmi rychle něco naučí. Takže já si myslím, že mě by bavilo třeba nějaký, řeknu jako obecně kreativní činnost, což je například tvoření nějakých reklam. Malování třeba. To zase musím říct, že neumím malovat. IT svět neexistuje, Martěc. Ani tvoření reklam. Ani reklam. Tak IT svět vlastně jako tak tím pádem jako co existuje? Já jsem čekal, že řekneš třeba hasič, nebo já nevím. A nebo kde se běhá třeba jako hodně, když už teda se jako rozhodl běhat. To zase bych si nerad jako zkazil tím, že bych to udělal svoji prací, protože jako běhání je, pro mě to je, že fakt jako člověk se do toho donutí, ale do toho z vlastní vůle, což je pro mě to nejlepší. A myslíš jako, že nejde mít koníček a zároveň profesi jako v jednom? Že to jako určitě není jde, ale a myslím si, že je velmi těžké to nakombinovat tak, aby ti to ten koníček jako nezničilo v tvým pohledu. Protože já můžu říct, že třeba v IT, jako IT je můj koníček. Jo? Já jsem jako webový vývojář, aby lidi věděli. A pro mě to je jako koníček, zároveň je to i pro moje práce, což jsem jako mega rád. A prostě dělával jsem nějaký boční projekty, jo? Že tamhle nějaké restauraci web, jenomže člověk je potom zjistí. Že z nich udělal těch webů teda. Že Kubo, že nám těch webů udělal. Já mám od cizího web. To je hrozný. No, já nemám žádnej prostě. A frajer tady dělá weby pro restaurace. No právě, že už radši jako nedělám, protože to je přesně to, že člověku to jako zničí vlastně ten pohled na to. Protože přesně ty jste jako to, že tě něco baví, něco děláš, pak to začneš dělat strašně moc různýma lidma, kteří, já to vždycky rád říkám, že menší projekty, které se platí méně peněz, že prostě uděláš web za 5 000, tak ti vlastně udělá větší bolehlav, než když děláš web za 500 000. Protože to jsou přesně takový ty typy, oni nevědí, co chtějí, aby to bylo co nejlevnější, chtějí, aby to bylo co nejlepší, a když mi to ukáže, tak samozřejmě se to nelíbí a chtěli by to hezčí. Jak se jim říká, kamarádi. To je ještě to nejhorší, ale mám takovou historku, kdy jsem dělal restauraci jedné web a udělal jsem ten web. A paní mi říká, no, není to špatný, ale chtěla bych to nějak ohezčat. Jo, a teď prostě jako vycucej si z prstů, jako co vlastně tam máš jako vylepšit, jo. Jenom je to. Ale Kubaj, co ty bys dělal? Teď nad tím, jak Šoupy tady mluví, tak jsem nad tím přemýšlel. Kubaj to skvěle natahoval, abys měl jako prostor. Já jsem ho psal do zprávy, víš, ještě tomu dejte minut. Řekni tam příběh z ohezčat, ať to. Podle mě, u mě by byly dvě fáze, buď jako teď, v této fázi, kdyby finance nebyly, anebo kdybych vůbec do financí nešel, tak záleží, jako kterou... Tak podle mě je to úplně jasný, kdybych do financí nešel, tak bych dostudoval sportovní fakultu v Olomouci. To bys nedal, Jakube. Musel. Jo, dobře. Podle mě bych někde učil, trénoval malý kluky ve fotbale a šel bych cestou buď to kondičního trenéra, anebo nějakého fitness trenéra, nebo něco takového. To prostě a ty vím, máš že... ty lektorské vlohy, ty máš ty učitelské. To vím, vlohy, že nic jiného by mě a tím v té hlavě bych neměl, ty obzory jsem prostě neměl tak široký, šel bych asi ve šlépěji prostě jako táty v rámci sportu a podobně. A teď? Kdyby to bylo teď? No, tak už bych si taky dokázal představit, ať už je to nějaký vzdělávání lidí, jo, jak i ty říkáš tady v tom stylu, jako možná mentoring a podobně. Nevím, jestli už jako dneska zkušenost má třeba jsem na takové úrovni, ale myslím, že by to tam mohlo postupně potom mít, protože vlastně i ta komunikace dneska s klientem je hodně o tom coachingu, mentoringu, samozřejmě to sklouzává do toho oboru
financí, ale probíráš z ní prostě všeobecně témata všechny, takže že si myslím, že by to šlo jako tímto, ale mám třeba i to štěstí možná, že jsem se třeba konkrétně nad tím nezamýšlel, což znamená, že asi k tomu nebyl důvod a pořád mě to baví, čemu se věnuju. OK, a když vezmu otázku z druhé strany, dneska jsem to převzal ty otěže, to se omlouvám, Martě. Já jenom říct, že já jsem ještě neodpověděl teda. Jak to, že ne? Ty jsi řekl, že bys to... Tak zmluvil tady 10 minut. Tak já jsem neřekl, co bych dělal. Promiň, omlouvám. Já jsem teďka využil Kubovu za pauzu a já mám jako dvě varianty. No. Že buď bych chtěl právě do práce, ve které, když to řeknu blbě, bych nemusel tolik zapojovat mozek. Tak buď konkrétní, ale co to znamená jako zapojovat mozek? No, že já to rozvedu. A což jako nechci říkat, že bych byl přímo jako zedník, protože zase, když vidím potom v zimě, jak kluci dělají jako venku, tak jim to úplně nezávidím. Ale prostě a nějakou musí práci... hodně zapojovat mozek, si myslím, zedně. To není prdel, kámo. Co jsi tak postavil jako, v životě? Já nic. Tak, no tak jakože... Samozřejmě neberu jim, že nemusí zapojovat mozek, ale když tam máš pak, když jsem byl třeba jako na brigádě nebo tak a máš tam jako, že ti někdo řekne prostě udělej tohle a tohle, takhle, tak samozřejmě a trošku si jako... bacha na cihly, šoupec. Jakože je tam ta hlava trošku méně zapojená, jo? Že já prostě potom miluju, když jedeme o víkendu někam na brigádu, když kamarád staví barák a ty mu prostě jdeš jako pomáhat tam něco vykopat, podat cihle, prostě voškrabat, namontovat prostě podhledy a takové věci. A nepoužíváš tu hlavu, krásně vypneš, jo, a prostě jedeš. Jaký podhledy, o čem to mluvím? Mě by zajímalo, kolikrát byl. Ty vlogo. Kolikrát jak byl se ten ty? Kámoš jmenuje? Já bych jenom chtěl říct, že Kuba, můžu říct, Kuba byla povodeň, uklízalo se bahno a Kuba došel v bílých ponožkách a bílých teniskách. To mi na něho sedí. Ne, to bylo, řekl, to byla... podej mi Francouzák, já jsem byl v prdeli. Já bych zase řekl druhou věc, že to nebylo povodně, ale to bylo, když jsme šli na procházku do lesa, měl jsem bílý ponožky, no, tak se z toho stal takovej. Já na to nevidím nic špatného. Fotbal jsem hrál v bílých ponožkách, tak jsem si je pak vzal i do lesa, takže... Tak to by byla jako jedna věc. Se do nás trefuje čím dál tím víc normálně. Jo, jo, jo. Sleduješ, jo? Taková osobka. A druhá věc je, což podle mě má hodně lidí, tak bych měl nějakou cukrárnu nebo pekarství. No. Nebo bistro, nebo něco takového. Takže bamíče si nachystat a třepat se, aby to nezbankrtovalo. A ty umíš pít, jo? Tak to bych se naučil, ale tak jako nějakou základní buchtu a jídlo takový, tak ty umím, že jo? Já umím šátečky, kluci. To víte, že jo? Tak to zamotáš, to těsto, no. Ty přestaň mi kazit radost zase. Hele, čím budeš starší, tím budeš mít jako větší radost z maličkostí. Prostě. Ale já ne, ti už musí neberu. Já ti neberu. A musí to celý úplně rozdrobat. No a ty bys dělal co, kdyby nebyl mentoring, koučování? Hovno asi. Nevím. Já si myslím, že bych se nikdy nedostal k tomu vzdělání, nebýt toho rozvoje, takže já si myslím, že bych asi někde dělal barmana v zahraničí třeba. Nebyl bys možná obchoďák nebo něco tady tou cestou? Vy to máte strašně jednoduchý, že vy si řeknete, že to nemůže být to stejný, ale máte to hodně přidružený z IT. Já když jsem řekl reklamu, tak jste mi to zatrhli, že IT je IT. Jestli tvoříš web a tvoříš reklamu, tak je to furt pro nás lajky je to stejný, ale být jako na pláži a míchat piňa koládu nebo rozvíjet lidi, přece jsou úplně rozdílné. Ale já myslím, jako když budeš rozvíjet lidi anebo budeš dělat obchodňáka, tak taky jako pracuješ s lidma. Dejme tomu, kdyby obchod nebyl, tak by nebyl ani ten bar teda v zahraničí, ale profese jako taková, tak bych byl asi jako barman, se myslím. No. A já si třeba, jak to říká Šoupy, tak možná podobný to, já si třeba nedokážu dneska představit, že bych byl hasič, anebo bych si otevřel restauraci třeba. To si jako nedokážu představit. Ani bych si na to netroufl, ani bych třeba nechtěl, nebavilo mě to, že úplnej protipol toho, čemu se dneska věnuju, si asi teď nedokážu představit, že bych A potom je ta otázka. A když to vezmu ještě z jiného úhlu pohledu, tak jakou vlastně třeba máte v té profesi, kterou děláte, tak metu? Co je ten milník, když si řeknete, tak jsem tady a co budu dělat dál? Ideálně mi takovou metu, kterou nikdy nedosáhneš, možná, ne? Ale moje meta je jednoduchá. Kdokoliv bude chtít řešit něco s financema, v okresu Vyškov, v Brna, okolí, v Praze, tak
aby věděl, že je tady Kuba, že je dobrý, no. A že půjde za ním. Dobře, tak OK. To je ta nejvyšší meta. To je vize spíš, ne? Možná. Tak vize a meta. Si myslím, že to je, okay, jako okay, pro mě je to hodně spojený, tady to slovíčko, musím říct. Dobře. Jako být známý v oblasti financí, v okolí. No, v širokým okolí, být no. Takový kredit a takový renomé, že prostě řeším finance, tak zavolám Kubovi Hrvátovi. Ano, ano, a jsem pyšnej na to, že to s ním řeším, protože vím, že to bude, sakra dobrý. Tak to od toho nejsi daleko, ale ne, od té mety. Tak, ale jak jsi říkal, sky is the limit, takže jako v nějaké míře to je, ale pořád se to může napredovat dál, že? OK, dobře, děkuju. Co ty, Marťas? Ty bys chtěl dělat pro koho weby? No, já bych chtěl mít buď vlastní firmu, která by jako tvořila, takže bych byl jako ředitel nebo zakladatel, manažer tam. Firmu čeho? Jako v tom IT předpokládám. Přesně tak, na tvorbu nějakých webů, webových aplikací a tady tohle. A nebo je druhá věc vytvořit nějaký web, nějakou webovou aplikaci, kterou bych třeba potom za 100 milionů prodal. Tak to bych chtěl každý, Martě Sala. To je krásná meta. Každý. A tak o tom to je? Je to reálný? Je to reálný, že na něčem takovým pracuješ? Tak věřím, že na něčem takovým pracuju. Věřím, že něco takového finišuju. Věřím, že něco takového v blízké době spustím. Lásky. A děj se vůle boží a prostě chce to mít ten dobrý nápad. A za mě je to takový, je to běh na dlouhou trať, podle mě určitě, protože vím, že jsme se několikrát bavili o tom, když někdo má nějaký cíl a třeba v 21 ho dosáhne, že si potom jako nezažívá to prázdno, víš, jakože a co teď? Třeba budeš fotbalista a budeš mít prostě za cíl jako vyhrát ligu mistrů a mistrovství světa, dosáhneš toho třeba ve 22, nějací ti Francouzi, nebo tak to podle mě zvládli, a ty si řekneš, a co teď? Co teď? A já co teď? Obdivuju právě ty lidi, kteří to dokážou ještě povýšit, protože si myslím, že to je strašně těžký, když ty celý život dřeš na tu ligu mistrů a to říkáš správně a 22 to vyhraješ, a že najdou ještě tu motivaci jako ten vyšší smysl pro to dosáhnout toho ještě víc, dál se snažit, dál makat, tak klobouk dolů před těmato lidma, protože si myslím, že spousta na tom pohořelo. Souhlas, souhlas. Já si myslím, že tam už jsi jako inspirace pro mladý, už jsi jako vzorem, už si myslím, že ten svět i ty jako vnímáš jinak. A teďka mě, jak jste kluci mluvili, tak mě napadl jenom Luka Modrič, jak nedal tu penaltu teďka vlastně proti tomu City, šel kopat první. A musím teda říct, že nejsem fanoušek ani Realu, ani City, ale tam mi to bylo, jako bylo líto, jako celkem, protože on se tuším jako loučí s klubem, mám takovej dojem, nebo je to určitě jedna jeho z posledních jako sezon. A nakonec to teda dobře dopadlo, ale ten frajer tam je jak dlouho 17 let, nebo jak dlouho v Realu na té nejvyšší úrovni vlastně. A to už jako velký vzor, se myslím, třeba zrovna on, že mě jako napadl. Jako já jsem fandil City, protože já strašně nemám rád Viniciuse v Reálu. Takový uplakánek. Já nevím, kdo to je, takže. Ale je to fotbalista neuvěřitelný, ale tady ty uplakánky, to je, vy hráli jste fotbal, takže přesně víte, že tady to je typ, který tě prostě provokuje, ty ho kopneš, on brečí, pak tě kopne, říká ti stávej, nedotkl jsem tě, tak to je takový to a já si tě v 60. v 80. minutě najdu a prošlápnu tě, dám ti tam ten skluzíček. Tak to jsem byl přesně já. Já přesně taky, jo. Nebo nedej bože, udělal něco nějakému spoluhráčovi, víš, ještě si tam jako řekl nějaký zprostý slova, tohle, tak říkám, však počkej, já si tě najdu. Jo, to jsou ty mind games takový, ty mezi tím, to do toho patří, v každém týmu je takovej hráč. Právě to se vás můžu zeptat, když jako je fotbalista, oni na to třeba hodně nadávají, když třeba někdo trošku, řekl bych, jako přisimuluje nějaký pád nebo někde něco jako, že jo, slovně vyhecuje tohle. Podle mě to je jako, že třeba samozřejmě jedna věc je, když skočí jak do bazénu, ale druhá věc je, jako když přesně se dostaneš do té hlavy tomu obráncovi, přesně si, vím, že mám říkal úplně na mysli jeden nějaký zápas, který si nemůžu vzpomenout, který to byl, kde přesně útočník se dostal do hlavy obráncovi, ne, obráceně, stoper se dostal, víš, jako útočníkovi, furt tam jako tak štípal, trošku ho tím kolenem kopl ze spodu, něco mu tam řekl
a ten útočník se pak prostě v 60. naštval, nějak ho tam vzduchl nebo mu dal nějaký tělíčko tohle jako mimo hru, hnedka červená a prostě výborný. Jako tak nemusíme chodit daleko, Zinedine Zidane, že? Ale to je strašně to hezký, že děláš všechno pro ten svůj tým, co jde. A není to jenom po té fotbalové stránce, ale i tady po té druhé, co jsi říkal. A děláš to jenom všechno to, aby ten tvůj tým postoupil, aby šel o to kolo dál, aby měl ty body navíc. Za mě je to prostě najít jako přesně, jak funguje ten systém. Jedna věc je, jak tě potom budou hodnotit jako v tom deníku Sport, tady tohle. Mně se vždycky všichni smáli, když jsem hrál v Drnovicích, že mě když někdo sfouloval nebo trošku jako, že jsem to trošku přihrál, zařval jsem. A oni se vždycky všichni smáli, jakože jsem zařval, tohle písklo se, já jsem vstál a byl jsem jako dobrý. Ta ale ozvěna přesně, tam, na tom stadioně. Ale, no, ale to je přesně ono, že jako ty víš, že všichni víme, pokud nespadneš a nezařveš, tak to ten rozhodčí nepískne. Může být, může být to jak tak. Se říká, tak, kdo... Já jsem nezval, že já jsem nemohl vždycky, já jsem tam doběhl tak vždycky, takže já jsem neměl sílu na zařvání, já jsem se spalil. Jarda Kužel, co ti je? Nic, tahám čas. Už jo, že prostě, když to nezískám ten přímý kop nebo penaltu, tak prostě nemůžu pomoct svýmu týmu. A tak to víte, teď... to víte, že to je, že prostě příprava trenéru, hele, tam ten stoper je blázen, tak mu dvakrát stoupni na špičku a on ti dá čelo a půjde ven. A tady toho přebrousní ve třetí, protože je takový náchylnější trošku na kotník, to k tomu patří, tak to i říkají v MMA, že? Prostě když víš, že se k tobě dostane, že má zraněnou levou nohu, no tak mu budeš kopat do levé nohy. Ale tohle z minulosti, z historie mám jeden point, že když se zranil Pelé, proti Československu tenkrát, takže nějak nemohli střídat nebo něco takového v tom zápase, takže naši hráči ho neatakovali, protože byl zraněný, tak dostal balón a neatakovali ho. Zajímavý. Hezký příběh. To už dneska si myslím, že vůbec... Tam jde o tolik peněz a tolik zájmů všech lidí, že to už si nedokážu představit dneska. Je tak. Ale ty znám, Marťas říkal něco, jo, už vím, o tom rozhovoru. Já bych se ještě zeptal, ještě tě přeruším. A co bys dělal ty? Nebo jak jsme se bavili, že ty jsi odpověděl na tu otázku, kterou jsi pokládal mě s Kubou. To byla otázka pro vás, kluci, ne pro mě. Já jsem zapomněl, jaká to byla otázka. No tak asi pokračuj. No, přesně tak. Bylo to, kde máš tu metu spokojenosti. Jo, ale... přesně tak, jako... Fobi, prosím tě, kde máš metu? Kluci, pojďme dál. Čas kvapí. 57. minuta. Já metu mám a nechám se to na příště. Jo? Tak to jsem zvědavý, to se těšíme. No, dobře. Musím říct, že teď jsem jako dosáh nějaký mezistupeň a tam jsem jako moc spokojený. Gratulujeme, pane řediteli Fobere. Já to schválně nevítám. Této pozici. Vždycky s tím začneš. Tak dostalo se to ke mně, no, že jsi ředitel, tak co jako? Je tak. A tak ještě jsem se tam nevohřál ani. Zatím jsem jenom vstoupil do kanceláře. Ale máš jo. Máš cedulku? Nemám cedulku. Nemám ani vizitky udělaný, nemám nic ještě. Ale ono totiž vůbec jako kluci nejde jako dosažení té mety, protože ta moje práce, kterou jsem doposud jako dělal, se nějak extra jako výrazně nemění jako v tom dlouhodobém měřítku. Ale spíš ta práce, co jako mě čeká vlastně teďka dopředu. Takže tam na to se jako strašně těším, protože to jako vypadá velmi zajímavě. Ale nebudeme nudit naše diváky. A můžeš nám říct, o co se jedná? Jako o firmu? No. Nebo tak, hele, tak oblast víte, tak je to rozvoj a vzdělávání, takže vlastně pořád to stejný. A nastoupil jsem vlastně díky Danovi Krejčíkovi a Michalovi Sotolářovi vlastně k ním do struktury v Optimal Energy, což je vlastně společnost, která se věnuje jako několika oblastem, jako mnoha oblastem, ale asi to nejstěženější je vlastně firemní klientela a řekněme snižování nákladů na energetice nebo elektřina, plyn. A tam vzhledem tomu, že jsou jako velký odběry, tak ta úspora je jako velmi výrazná. No nicméně kluci mě najali, jak to mám říct, najali
na to, aby byl součástí té jejich struktury, rozvíjel po manažerské stránce, po obchodní stránce a nastavil jim vlastně ten rozvoj v Praze a ve středních Čechách, tak aby to pro ně jako dávalo ještě větší smysl než doposud. On je to jako na dlouho, kluci, to téma, jako, jo? Ale mám z toho hroznou radost a musím říct, že po dlouhé době to zapálení je ještě větší než jako dřív, protože je to něco novýho a můžu pustit úzdu svojí kreativitě. To mě jako baví hrozně. Gratulujeme. To mám radost od tebe. Děkuju, děkuju. Ale až tam budu 5 let, tak gratulujte, teď ještě pořád není k čemu, ale... Ano. Ale mám radost. Obraty o 200% víc, to je meta. No pokud to je reálný, to ještě jako nevím, pokud to reálný je, tak by to bylo super, ale určitě máme v plánu 100% ten progres, ale 200% zatím není, no. A tak oslavil jsi to aspoň trošku, nebo jako, tak je to takový jako úspěch malej, ne? Nebo jako, že nebo úspěch? Jo, tak já to považuji, sám, jako sám před sebou to rozhodně jako považuji za úspěch. A na druhou stranu, když se jako tím nechám uchvácholit, tak to je přesně to, co bych jako přišel s tou chybou vlastně. Pokud budu spokojený a válet se v židli, tak tam dlouho nebudu. Takže o to víc jako té práce je, ale kluci jsou jako super nastavení, jsou to velcí srdcaři a mají jako velmi dobrý mindset. A shodou okolností vlastně dohoda s nima byla nejrychlejší asi v mém životě. Se myslím, že když se mě zeptali, tak jako pojďme do toho, tak to trvalo teď. Hezky. Takhle krátce mi trvalo se jako rozhodnout, že jako do toho jdeme a jsem tam měsíc, jsem tam jako měsíc, ale musím říct, že zatím ta spolupráce je jako skvělá a myslím si, že nás čeká jako velmi zajímavý měsíce a snad roky, uvidíme. Tak se těšíme, tak to pak někdy později probereme, až budeš zaběhlej. Dobře. Šoupi, a teď nám řekni k tomu rozhovoru, protože já vím, že jsi nám posílal i odkaz, já jsem to teda ještě nestihl si poslechnout, tak proč bychom si ho měli poslechnout teda? Dobrá otázka. Protože si myslím, jednoduchá věta, protože rozhovor dá něco do života. Myslím si, že každému dá něco do života. Tak to může dát i kterýkoliv jiný rozhovor. To když se zeptám, když to vezmu, jako já jsem tím právě přemýšlel, když si vezmeš, pustíš si Kudy běží zajít, a oni ti za tu hodinu a půl rozeberou všechny, vlastně říct, jako bulvární drby z první ligy, tak je to takový, jakože jo, je to dobrý, ale jako do života ti to nic nedá. Já si myslím, že Kudy běží zajíc už je merch. Jakože to je merch, ale to už je značka, no. Já jsem nad tím přemýšlel, jako teďka prostě za poslední, nebo za tenhle rok, 2024, jsem se ptal, jeden jediný rozhovor, který bych měl slyšet, tak ti řeknu Jan Mejder, kdo to může říct. OK. No a je tam teda něco, čeho se jako držet, nebo na co se soustředit? Tak je to celý ten rozhovor, samozřejmě na YouTubeku je jenom část, je tam asi hodinu a půl na YouTube, on to má potom za zaplacenou bránu na Hero Hero, což to jsem já neviděl, to se za tím placeným, protože to neplatím, ale už jenom ta první hodina a půl, jak jsem říkal, nerozebírají tam ten fotbal, ale rozebírá tam, že on Honza Mejdr i točí, nebo začínal točit na YouTube ještě předtím, než byl ligový fotbalista. Mně se líbilo, jak běhal v Karlových Varech k tomu internetu, ne? K té české spořitelně. Přesně, aby tak, rychlé nahrávání třeba, aby to mohlo rychle, jak se to říká, uploadnout, nebo... Uploadnout, přesně tak. Ale to, příběhy, co mě utkvěly v hlavě, tak je, když začínal třeba s tím YouTubem, což člověk si to může spojit i se svým nějakýmkoliv biznisem, prací, cokoliv, že on vytvořil prvních pár videí a že pro něho byla důležitá reakce jeho blízkých, jeho kamarádů. Jasně. Že to je jedna věc, musíš mít kolem sebe ty pravý lidi, ty správný lidi. On říkal, kdyby mu prostě po druhým, třetím videu řekli ti kamarádi, to je píčovina, to je prostě strašný odpad, to nedělej to, tak on říkal, tak já bych s tím asi přestal. Ale kamarádi mi řekli, že to je super, dostal se jako tu pozitivní prostě jako nakopnutí, jakože samozřejmě musíš taky, nějaká kritika tam jako může být, ale nemůžeš mít jenom kývače, ale to je taková důležitá věc, jakože je důležité mít lidi kolem tebe, kteří tě nebudou zhazovat, ale trošku ti jako dají takovej boost, trošku ti jako poženou, nebo jako pochválí, nebo jako dodají ti tu energii v tým snu.
Kdybych teďka tady prostě začal říkat fobia, to je prostě úplně napitel tady nějaký tvoje manažerování a to já tomu nerozumím. A tak řeknu, tak se dívej. To je jedna reakce. Mě by to možná motivovalo na druhou stranu, ale... To máš tu dobrou, no. Právě já chci říct, že taky, když to bylo v rámci financí, kdybych poslouchal ostatní, tak bych se tomu nevěnoval 8 let třeba na začátku. Takže ono je to dvojsečný asi tady to. A to je možná daný i tou naší generací, že my jsme přesně, asi pamatuju na mě, když prostě trenér v kabině fotbalově jako zařval, že prostě co jsem tam ten první polčas vyváděl a ať se dám dokupy a že mám dlouhý vlasy, ať se ostříhám a koupím si nový kopačky, že kloužu. Tak já jsem si prostě nasral a řekl jsem si, a teď mu to ukážu, že umím hrát dobře a tady tohle. Když to mám zkušenosti, a 51. Že... na prdeli zase v Lisovkách. To, jakože on potom třeba za mnou přišel po zápase a říká, tebe člověk musí jako zmrdat, ty se musíš nasrat, aby začal hrát konečně na 100% a jako jezdit. Ale mám prostě zkušenost, že pak jsem se potkal v týmu, kde samozřejmě nejsem nějaký starý, a bylo mi 25, 26 a potkáš se tam s 18-letým borcem, na kterého jednou v zápase zařveš, protože udělal chybu. A on ti druhý den prostě napíše, kluci, no mě už to nebaví, já s fotbalem končím, já nechci, abyste na mě řvali. Každý to prostě asi jako vnímá jinak. Samozřejmě, no. Vím, že každý může být jiný, ale... Ale co je na hřišti, má být na hřišti, co je v kabině, má být v kabině a zbytek. Jako musím říct, Šoupe, že mě zatím nepřesvědčil, abych si to pustil, ale dám tomu šanci určitě. Hele, tak kdybyste řekl, pustíš Krtěla, tak si pustíš Krtěla. Nutno říct, že když si pustíš rozhovor s Martinem Fedinem a s Honzou Mejdrem, tak jsou to jako dva jako brutální rozdíly. Samozřejmě Martin Fenin je skandální, řekněme, bývalý fotbalista, což teďka jedno, zahozený není to talent. O Feninovi, ale já právě naopak spíš chci poukázat na toho Honzu Mejdra, který mluví jako velmi inteligentně, je to jako velký sympatiák. A vůbec jako na nic si nehraje, podle mě je to jako super kluk. Byť jako ho neznám, ale myslím si, že je super kluk a hrozně mu fandím, aby se v té Spartě ještě chytl. Byť asi to bude mít jako těžký. Právě to, že bude podle mě spíš out Sparta, si myslím. Ale hrozně bych mu přál, aby tu ligu hrál jako dlouho, protože pro mě to je fakt sympatiák, dobře se mi poslouchal, i to, co říkal, prostě mělo 100% hlavu patu. Byť jsem viděl asi 20 minut, ale mně se to teda jako ten kousek líbil a za mě je to jeden z nejinteligentnějších fotbalistů, co běhají po trávnicích. Na druhou stranu je sympatické, jestli to je pravda, co jsem četl na Twitteru, že on, myslím, nevím, jestli před sezónou nebo v zimě, měl jakož nějaký nabídky, aby ze Sparty odešel někam, kde by hrál. A on, to jsem jako si četl, takže nevím, jestli to je 100% pravda, je, že zůstal ve Spartě, protože chtěl ještě zabojovat o to místo. Což je samozřejmě strašně za mě sympatický, že to není jako, že po prvním úspěchu hnedka utíkáš pryč, ale prostě jako máš tu duši rváč a tady tohle. Ale abych se dostal k tomu ještě rozhovoru. Jenom, Martes, promiň, omlouvám se. Jenom si vem i to B, když jako tam zůstaneš o rok, o dva díl, prostě mezi trenérem jako Priske v tom kádru a jako zase navnímáš ty trenérský jako třeba techniky a tak dál, tak a ten rok navíc nemusí být jenom boj o sestavu, ale i jako navnímáš, jak vlastně funguje světový trenér. To jako do budoucna jak nezaplacení tady tyhle zkušenosti. Takže to může být i to B potom. Jako, jo. Přesně tak. A tím mě pěkně nahrál, protože tam přesně rozebíral i Briana Priskeho, kdy on přišel do té Sparty a říkal, že prostě přinesl nový techniky, předostal ten svůj tým Brian. A hnedka říkal, že jako přinesli si svoje vlastně nějaké techniky, svoji nějakou aplikaci, kde tě fotbalista přesně vyplňuje ráno. Probudil jsem se, jak jsem se cítil. Říkal po tréninku, jak se cítíš po tréninku, jo, že on říkal, že přesně mají tam to sledování, že ten trenér si řekne, udělám jim tady lehký trénink a teď mu tam 18-20 hráčů vyplní, že trénink byl těžký, jsou zavaření, že večer prostě jdou jako na regé. A on si řekne, ty vole, tak musím si to lehčí trénink, vidím, že jsou jako zavaření, tak dáme zítra ještě lehčí, protože prostě potřebujeme, pozítří hrajem. Takže to je jedna věc. No ale co se mně nejvíc líbilo, bylo, kdy oni tam rozebírali všechny různý challenge nebo takový jako výzvy, co on točil na YouTube, kde jako spím jako Ronaldo, měsícím jako vegan a takový věci. A přesně on se ptal, no a jako spal teďka týden nebo pár dnů jako Ronaldo, tak cítil jako nějaké zlepšení, fungovalo to. A on říká, ne, je to píčovina, kámo. Že prostě říká, to je prostě, člověk je každý individuální a to, že tady něco funguje pro Ronaldo, který je nejlepší na světě, tak to neznamená, že to pro někoho jiného fungovat bude.
Takže to bylo takové jako zajímavé uvědomění, že přesně vidíš, jak strašně lidi si říká, a Ronaldo, tak jasně, on trénuje, on vždycky jako zůstával ještě 2 hodiny po tréninku a potom šel ještě do posilovny a říkalo se, že po zápase si dává půlku pici, že to je jako zdravý, že tam máš dobrý poměr proteinů, tuků a všeho možného. Každý jsme jako nějaký jedinečný a musí si to jako najít sám, no, každý. To je to stejné, jako když ti na Instagramu říkají, že ti nejúspěšnější vstávají v 5 ráno. A že to je jako ten klíč vlastně k tomu. A do té studené vody jdou a tak dál. Všechen respekt. Abych byl tak rozšlehaný, kdybych vstával v 5. Kdybych vstával v 5 hodin ráno, tak si zkrátím ještě tu už tak jako málo hodin, co spím. Budu úplně rozsekaný a ještě líst do nějaký studené vody. No tak to jste se úplně zbláznili. Takže já chápu, že to má jako zdravotní i pravděpodobně i mentální jako plusy. Pro mě by to měl takovej šok, že by to mělo jako opačnej. Tak ono, já to tady řeknu na rovinu a budu si zatím stát, že přesně tady tohle rozhodně zdravotní plusy nemá. Má to určitě zdravotní minusy, jestli člověk spí 6 a méně hodin denně. Určitě si řekne, protože to je přesně to, co se mi třeba nelíbí, že teďka je ta hustle jako taková bublina, že člověk musí jako haslit, což znamená, jako musíš jedí 20 až 35, máš nejlepší roky svého života, jsi nejvýkonnější, tak prostě musíš makat 12 hodin denně, 7 dní v týdnu, protože teďka je prostě tvůj čas na to, abys ty si vybudoval biznis, abys prostě vydělal peníze a musíš chodit stávat v 5, chodit stávat v 1, musíš si dát studenou sprchu, musíš si jít zaběhat a musíš prostě haslit, vydělat peníze. A ono se ti to v 50 vrátí. Ono v 50 budeš sešlej jak 80-letý borec, nebo budeš se moc pohnout. Což mě přesně říkám, jako... To je taky individuální, si myslím, tady to. To není individuální. To není individuální, to je dokázaný. Pokud ty bys měl spát 8 hodin denně, pokud spíš míň, tak to nějakou dobu vydržíš, ale tvému tělu to podepíše. Což já vám tady můžu, mám to ještě jeden obrázek nachystaný, kuci. To bylo k tomu mému běhání. Jo, nahoře 40 tam vidíme, letej. To jsou stejky, nebo co to je? Taky mi to přijde. Jsou to vlastně, nevím, jestli to je jako, jak to nazvat, sken, nebo nějaký rengen, no. Stehna. Je to stehna vlastně tvýho svalu stehenního nohy. Mm-hmm. A ty můžeš vidět nahoře, je 40-letý triatlonista. To tmavší je sval, to světlejší je jako kůže tuk okolo toho. A to uprostřed? Uprostřed máš 74-letýho uprostřed to bílý na tom horním obrázku. No to je kost. To je takhle tenká ta kost, jo, stehení. Typu, že to bude kost, no, protože co jiného by tam bylo. To je nejsilnější v těle, ale dobře, beru. No, okay. Uprostřed máš 74-letýho člověka, který jako nebyl moc aktivní sportovně a pod ním máš 70-letýho triatlonistu. Vidíš, jak ten uprostřed má strašně chabý to svalstvo? Zase má třeba podčepicí, kamaráde, ale... Jakože může mít, já samozřejmě neříkám, že to je jediná věc, ale pro mě to je taková jako rozdíl přesně tady té věci, že ty můžeš mít peněz, kolik chceš, můžeš být prostě hustlit, můžeš valit, co chceš, ale když se prostě v 60 letech nezvohneš, aby si zavázal tkaničku a nedokážeš dotáhnout nákup domů, nebo respektive nedokážeš se proběhnout se svým psem nebo vnoučetem, tak stálo ti to za to, že jsi to tam 10-15 let jako grandil ty peníze. Jo, tak to já třeba jako teďka... Je potřeba to vyvážit, musíš hastlit a do toho sportovat, no, a je to. A ať si každý kluci žije tak, jak mu vyhovuje a je spokojený a šťastný. A kdo říká, ano, že ne, tak já řeknu, no a co? Já samozřejmě říkám, ať si každý žije, jak chce, ale dávám tohle takový jako varování, protože... Přesně, všichni dávají tady to, musíte haslit a já říkám, nemusíte haslit. Nejdůležitější v životě je být šťastný. Přesně tak. Ať už haslíš, nebo nehaslíš. Dobrý, my to stále prodlužujeme. To bude za chvilku jako 3-hodinový pořad. Ano, 3-hodinový román. Mimochodem mám jenom ještě jednu věc, co mě zaujala. Já koukám hodně na toho Zdeňka Folbrechta. Mně se docela líbí ten kluk, ale on jak to dělá s tím Davidem Ničem, nebo to je v prdeli. To mě tak nebaví ten frajer. A co? Takže no, oni jak mají na radiožurnálu nějaký ten pořad. No, první dotek. Ne? A teďka měli dokonce jako v divadle, tak jsem viděl toho Líče a přepl jsem aj Zdeňka. A že mi to jako líto, ale já nevím, on je mi tak strašně nesympatický ten kluk. Nevím. Něco dělám špatně asi.
ale toho Zdenka mám tak rád. A... Tak naštěstí máš tu volbu to vypnout a nesledovat to. Přesně tak. Přesně tak. Přesně tak. A víš, co by řekl ten David Nič? No a co? No a co? No a co? Tak na nás většinu, no a co? Přesně tak. Dobrý tak kluci, já takhle na závěr bych chtěl poděkovat divákům, co sledovali. Nezapomeňte dát like. A koment. Já myslím, že jsme tady trošku probrali nějaký finanční sportovní témata. Přece jenom máme na Instagramu 1300 reálných sportovců, co nás sledujou. Dneska takový klidnější to bylo, že? Bylo to klidnější, trošku filozofický. Šoupí se hodně jako rozpálil. Ale to je zase na druhou stranu. Ty stejky dávali... Říkal to i v tom rozhovoru Jan Mejder, že on má rád tady takovýhle typ rozhovoru, přesně i který dělal on sám. A já jsem vám to posílal na ten WhatsApp, že to není takovej ten strojovej rozhovor, že ti přijde prostě host a tak, jak jsi začínal, jaký jsi no Honza si nás určitě pustí, určitě. Honza myslím si, že jednoznačně pustí, si nás Honza Mejder pustí. Ale určitě doporučuji, jakože mě si získal. Fanoušek, takže... Mě teda úplně tvoje argumentace nepřesvědčila, popisuje ale dám tam, šanci. Můžu tě teda naladit, když máte rádi ty sportovní ještě rozhovory, ještě zkusím jednou věcí, rozebíral tam svůj projekt Náhoda neexistuje, kdy si řekl v Hradci Králové byla zima a on si řekl, a mám teďka půl roku na to ukázat, co ve mně je a chci se dostat do top 3 týmů v Česku. Každý týden nebo za nějaký období prostě nahrával na TikTok, dával to pak má z toho i YouTube, video na YouTube, kdy celý ten půl rok, jako co dělá věci, jak trénuje, jak prostě spí, že přesně nosí ty červený brýle na blokaci modrého světla před spánkem, co se mě... Ty máš modrý brýle. Ty máš no já mám modrý. Červený, ne, to jsou červený. Jo, červený, jo, vidíš, to blbě vidím už. Na blokaci modrého světla a pak říká, a přesně, jo. A v létě přišla nabídka od Sparty, byl jsem... aktuálně v nejlepším týmu v České lize. Všechna čest před Honzou, všechna čest. Ano. Všechna čest. Dobrý kluci, děkuju vám za krásný to zakončíme. Nebo středa. Já taky děkuju, vlastně děkuju, že jste nás tady poslouchali hodinu 16, kdo to vydržel až do konce. Já si myslím, že těch 16 příběh, minut to vyplnout. Mně chyběl příběh o ultramaratonci teda, takže tu bych poprosil Martina, šoupala, aby to do příště dal další příběh a bez toho ten díl nebude takový jako předtím. Oši, já bych jenom chtěl říct, že viděli jste nějaký dokument o tým? Hele, já jsem zjišťoval to jméno toho frajera a on se jmenuje Agbon Lahor Kapemina Gimbe, kdyby jako nevěděl. Kecáš. Ja? Dej si to do Google, Agbon Lahor Kapemina Gimbe a frajer, výborný. A znáš toho azijského borca Samoseto? Ne, ale znám italského Vincenza Caldorini, kamaráde, taky výborný kluk. Pojďme to ukončit. Borci, jdeme od toho. Už jdeme od toho. Takže moc děkujem, že jste sledovali. Dejte nám like. A vidíme očekávám se zase. Očekávám vás v Praze brzo, chlapci, na štamprdlu. Ano. Já nebudu pít. Já jsem sportovec. Já jsem dával včera s bráchou teda s tvým, tak příště dáme spolu. A nezavoláte mi FaceTime ani. Kluci, čau, mějte se hezky za 14 dní. Čau.